Já vám přeju krásné nedělní adventní odpoledne a jako každý rok je pozdní besídka. Mám radost, že je vás tu hodně, ale musím opakovat s tím, přátelé, že jsem starý. Bože, jak utíká rychle ten čas a oubej rychle ten čas. Než se kdo naděje, rok je pryč zas a oubej rok je pryč zas. Loni jsme to také byli, vánoční čas oslavili a tak vás moc pěkně tu vítáme. Dětičkám ze školky zatleskáme.
tebe to mít za zlé, páni uprchlíci. Ale já nemám vůbec žádné karty, já mám jenom nedoručené dopisy. No právě, to jsou naše hrací karty. Aha, já ještě nebudu za zlé, ale karty na hraní. Mám jednější sedmičku, potom osmičku, devítku, desítku, spodka, ale nejvyšší je som. Ale tady v těch dopisech nic takového není. Odplatete, pane Kolkopa. Abyste věděl, každý dopis platí víc nebo víc, podle toho, co je v něm vždyť napsáno. Nejnižší karta, takzvaná sedmička nebo minelka, to jsou takové ty dopisy, ve kterých se lidé něco nalhávají a předstírají. Druhá nejnižší karta je osmička, to jsou takové dopisy, které si lidé posílají v kusu a povinnosti. Třetí nízká karta je devítka, a to jsou takové dopisy, co si lidé píší jen ze zdvořilosti. První vysoká karta je desítka, to jsou takové dopisy, ve kterých si lidé píší něco zajímavého a nového. Druhá vysoká karta je spodek, to jsou přečka, co si lidé posílají, když chtějí toho druhého potěšit. Třetí vysoká karta je slušek nebo lidi, a to jsou dopisy mezi dobrými přáteli. Čtvrtá vysoká karta se jmenuje král nebo též dáma, to jsou takové dopisy, které jsou napsané z lásky. A ta nejvyšší karta nebo esej, to je to slunčko, který dává člověk tomu druhému své srdce. To je karta, která přebije, čili přetrumfne všechny ostatní. Abyste věděl, pane Kolkopa, takové psaníčko se najde, když píše mládenec dívce nebo člověk člověku, který má raději než sebe sama. Aha, ale teď by mě zajímalo, jak méhle poznáte, co v těch dopisech stojí napsáno. To bych moc nerad slyšel, že snad otevíráte a čtete. No to se nesmí, lidičky, to byste porušovali listovní tajemství. Já bych vás potom holoto musel udat na policii. No pro pána krále, to by byl velikánský hřích, kdyby někdo otevřel dopis, který mu nepatří. To my, pane Kolkopa, taky víme, ale my cítíme skrze zavřenou obálku. Co v tom dopise je? Dal ho stejná psaníčka soda a pak studená. Ale četník z lásky k dopise, vidíte to psaníčko teplejší. A dopis skřítkové se volosudné dopis na čelo. Můžeme vám být slovo za slovem, co v tom dopise stojí napsáno. Aha, tak to je teda jinak. Ale když už jsme tady tak pohromadě, tak bych se vás rád něco zeptal. Když jste to vy, pane Kolkopa, můžete se zeptat, na čem se dá. Já bych rád viděl, co vlastně takový poštěný skřítkové jedí. To je všelijaké, my skřítkové, co žijeme v různých ouřadech, co žijeme jako šváby, tím, co vy lidé utroubí. Takhle trubeček chleba, kousek houstičky. To víte, pane Kolkopa, moc to není, co vám lidé mluví ukladné. Ale my skřítkové od pošty nemáme tak zlé. My si vaříme telegrafní pásky jako rudle. A pastíme se poštovním lepidlem, ale to musí být lepidlo z dextrí. Nepopůjčujeme olizovat nějaký. To je to plél, tím zalepínkou, ale nejvíc paháme drobečky. Aha, a že jste tak smělí, kde vy tu vlastně přespáváte? A to mi vám, pane Kolkopa, neřekne. Kdyby lidé věděli, kde my skřítkové nebydlíme, tak by nás tam vyvedli. Kde pak, to nesmíte vědět. Když mě to neřeknete, si to nechte. Tak já si dám pozor, kam půjdete spát. To je ale hodin. Já jsem spal jako dvě, ale oček vidím užící. Nikomu ani mu. Je? Dobrý ráno, pane postmistr. Jak vás jste se vyspal? Děkuji za optání. Dobře. A jak vy, pane Kolkopa? Jste dnes nějaký čeloučký? Tady vám nesu ranní poštu. Dobrý den, prosím, pozvat dosit.
Ale doporučeně, pane mistr. Dobrý den, tak to si musíte vyplnit podací lístek, paníko. Pěkně si sedněte a pište. Děkuji pěkně. Pane poštmistře, tady je dopis. Zalepené obálce. A na té obálce není ani známka, ani adresa. Aha, to zas někdo hodil do schránky dopis bez adresy. To musí být potrhlo, cápek, pytlí a boží dřevo. Kdo napíše dopis a nenapíše na něj ani adresu. Pane, takových dopisů, milá paní, se najde celá hromada. To byste nevěřila, jaký jsou lidi roztržní. Napíší dopis a horem pádem běží na poštu a zapomenou napsat adresu. Jej, to se stává víckrát, než si myslíte. Pane poštmistře, tady to psaní je nějaké teplé. To bude jistě něco upřímného a hezkého. Já myslím, že by se přece mělo doučit. Když tam není napsaná adresa, tak to nejde. A basta. Tak snad byste mohli ten dopis otevřít a podívat se, kdo jej posílá. To nejde, to by bylo porušení listovního tajemství. A to se nesmí. No tak tady je ten podací lístek a peníze a mějte se s Pánem Bohem. S Pánem Bohem. Pane poštmistře, že jsem tak smělý. Stran toho dopisu by nám mohl pomoci nějaký z pánů poštovních skřítků. Oni to by dovedou. Sakra, to by šlo. Tak to zkuste, pane baba. Když nám ten skřítek řekne, co v tom dopise stojí, poznáme třeba, komu to psaníčko patří. Večer, páni šuplíci. Večer! Pojďte si s námi zahrát karty. Nesu. Přemím. Dávám flaka. A teď já. Tak to jste vyhrál, pane Kolbobo. Nesu jste nejvyšší karty, čili zimkové eso. Že jsem tak smělý. Víte to jistě, že je to tak vysoká karta? Abychom to nepoznali, to je přece psaníčko, které píše maminka svému děti nebo člověku, které má raději, než se desela. To se mě nezdá. A just je to tak. Když tomu nechcete věřit, my vám to psaníčko přečteme. Já ti píšu. Tady je pravopisná chyba, správně mám někde že jsem dostal místo za šoféra. Jestli bys chtěla, mohli bychom mít veselku. Napiš mě, kde je druhá pravopisná chyba, správně mám někde jestli mě máš ještě ráda. Ještě nebyl zase. Tvůj věrný fantík. To je tedy náramně důležité psaní. To by ta Saša měla dostat. Děkuji vám, to jsem potřeboval vědět. Není zač, ale abyste viděl, je tam 8 pravopisných chyb. Moc se toho tam Frantík ve škole nenaučil. Ale ještě bych já věděl, která Mařenka, nebo který Frantík. Můžeme sloužit, pane Kolbaba, to už v tom dopise není napsáno. To je tedy náramně důležité psaní. By ta slečna adresátka měla dostat. Já bych jí to psaníčko natočit donesl, kdybych aspoň viděl, jak se jmenuje, nebo v jakém městě bydlí. To je pane Kolbaba, velikař. Víte co? Já jí to psaníčko doručím. I kdybych měl rok běhat a prochodit celý svět. A to by vám, pane Kolbaba, přejeme hodně štěstí.
začali. Jmenujete se mi Mařenka. Jmenuje, takže ten dopis pro mě Honzík. Tak to vás budu muset zklamat, milá sestro Mařenko. Já nedošlu ani od Honzíka, ale od Frantíka. Nespletla jste se? Nespletla, ano, máte tam ještě jeden. To nemám. Ale jestli vašeho Honzíka potkám, tak mu řeknu, aby vám napsal. Páne Bohem. Nashledanou, pane Košťáku. Kouká? Tak vám do práce pěkně od ruky. Vy máte jistě nějaké děvče. Dobrý den, pane Košťáku, to víte, že mám. A píšete jí dopisy? No, už jsem jí dlouho nepsal. A jak pak se to vaše děvče jmenuje? Mařenka, ale už je to hodně dlouho, co jsem jí napsal. To asi nám nebude zvolit. No to asi ano. Ledaže bychom jí nedopustili. Máte nějakou To víte, že mám. Ale počkat. Jmenujete se mi Frantík? To tedy ne, já jsem Honza. Já jen Linda, ale To si nepomůžeme. Pane. Vy si to psaníčku budete muset napsat a já jdu asi odmítám. S Pánem Bohem. Nachodím štěstí naši školu a já jdu radši napsat ten dopis. Ona je Mařenka pěkně oddála. Život a den. Prosím, psaníčku. Pochodil jsem celé Čechy, Moravu, Slezsku. Tolik jsem si toho nachodil. Deští, horku. A Mařenka to psaní stejně nedostala. Pojďte, pane Košťáku, já zkouším cesty svezeme. To jste hodní. Mě už opravdu bolí nohy. Tak sdělí, pane. Jedete na pohřeb? No jedeme. Proč myslíte, že jedeme na pohřeb? Nevážíte být tak smutný. Já jsem to smutný, protože mé auto smutně jede. No jo. Tak mám takové krásné anové auto, tak pomalu a smutně jede. Protože ho řídí smutný šofér. Dovolte, pane šofére, proč vy vlastně ráčíte být tak smutný? Protože jsem nedostal na psaníčko, protože jsem nedostal odpověď na psaníčko, které jsem dal na poštu rokem. Víte, on psal své znejméně, ale ona mu neodepsala, tak on si myslí, že ho už nemá rád. No. A že to tak sdělí, pane šofére. Jmenujete se Frantík? Jmenuji se Frantík Svoboda. A to slečná, to se jmenuje Mařenka, že? Jmenuji se Mařenka Nováková, ta nevěrnice, co zapomněla na můj vás. Aha, tak to byste jen Tlumera, ten Brouk, ten Poteklý, ten Matěj, ten Makovec. Co nám hodil do poštovní schránky psaníčko, bez známky a bez adresy. No jak tak vám mohla slečna Mařenka odepsat, když dosud to vaše psaníčko nedostala. Kde je to mé psaníčko? No, až mě řeknete, kde slečna Mařenka bydlí. Vezmu ho a nemučím jí ho. Nikam, pane Košťáku, nepůjdete, my vás tam dovezeme. Tak krátko teď třeba plyne, jestli skutečně máte. Pane šéf, to mám to je docela 180 kilometrů, vždyť my už ani nejedeme, my letíme, vždyť my jsme dostali přímá. Frantíku, hlavně jsou šťastně přistávili. Tak, pane šéf, to bychom byli na místě. Vy jste ten slečně Mařence, on tam učit to psaníčko. No, spíš radě, aby tady řekl konkrétní paní musně, že to se napsat. Ono je tam totiž 8 pravopisných. Co vás nemá, já si ji stydím přijít na oči. Takovou dobu ode mě nedostala žádné psaníčko. A co když už na mě zapomněla a nemá mě ani trochu ráda. Tak já jdu. Helejte se, pane šéf, ona bydlí v tamtom domečku, co má okýnka, čistá je fuda. Dobrý den, slečna Mařenko.
si se dělejte. To já jsem tadyhle v tačce nosím rokadem psaníčko a nějakou bych je neručil. Tak já ho nedám. To ho najdu. Pane pošťáku, to přední asi ani není adresa. Jen se podívejte dovnitř. A když to nebude pro vás, tak mi obrátí se a bude to. Tak co? Vrátíte mi ho nebo ne? Pane pošťáku, přečkáte, že se vám Pane pošťáku, já asi než vám to dala. Tak já vám to řeknu. Dejte mi 2 koruny pokuty za to, že to zboží nebylo návštěv odfrankovat. A náš obuvek, tamhle jdu čeká za rohem. Chodil jsem s tím psaníčkem rokadem. Ale řekni vám, stálo to. Už jenom proto, co jsem všechno viděl. Vám je taková pěkná a krásná země. A hráme. Pan Frantík už se vrací. Vlasahat. Taková záležitost. Já už ještě napíšu. Dopisem postačil. Jede se pana P. Šťastný šofér. Jménem našeho divadelního ansáblu popřát krásné Vánoce